Sponzor pořadu GameSale, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zašlo tam zdravím všichni se kanálu Gamers Plus. Tady jsem Hlasí Majký a vítejte u dalšího. Myslím, že už je to čtvrtý díl této úžasné hry Train Fever. No a my se teď svrhneme opět do tady úžasného budování dalších tratí. Já se to ještě musím trošičku snout ve sluchátkách, protože tak nám tady skáčou ty peníze, je úplně strašně hlasitý. Doufám, že to je taky dobře slyšet na tom videu. Jej! A pustíme se rovnou tady do zlepšování našich tratí, protože jak si můžete všimnout, tak třeba tady dráha Beamster Wivenhoe má neuvěřitelnou čekací dobu 11 minut, tady tam má sice 12, ale prostě vrhneme se tady na to, na zlepšení té dopravy, takže tady bych to viděl, peněz máme dost, takže tady bych to viděl na nějaký výhybky, aby tady prostě mohly jezdit dva vlaky, aby to bylo takový, nevím, lepší. A ještě bych vám chtěl strašně poděkovat za všechnu podporu, co mi tady ukazujete dnes a denně, už vesměs všech videí. Taky chci podotknout, že i nadále budu točit The Evil Within, jako má to sice jenom nějakých asi 157 shlednutí, což na jednu stranu je na horor, co má 18+, celkem dobrý, protože jako moc lidí prostě nemá rádo horory, co si budeme nalhávat. A navíc, když si to tak vezmeme, že na našem kanálu je plus minus nějakých asi v, kolik? 17 tisíc. Nějakých asi, kolik by to mohlo být? Tak 1000 aktivních uživatelů, asi tak. Takže musím teda říct, že to je celkem úspěch. Já se tady celou dobu se tady snažím teď vymyslet, jak tady udělat tuhle tu výhybku a prostě a nejde mi to. A pořád prostě chci udělat ten dvojitej, no tak, chci udělat ten dvojitej tunel a furt to prostě nejde. Takže já nevím, jako jestli ten tunel budu muset celý zrušit, to asi pak ale nejde, ne, ho tam postavit. Prostě takhle to tam nemůžu udělat, to je logický. Také vedle to udělat taky nemůžu, protože to mi ten tunel postaví někam úplně jinam. No tak a dělat to jakoby hned takhle tady, to je blbost, že jo? Nemůžu prostě udělat výhybku hned takhle tady, protože ta je moc maličká. Takže bych ho zahnul prostě takhle někam sem pryč nahoru a že by ty vlaky prostě teda jezdily takhle tím vyšším oběhem. A asi jo, a uděláme tady rovnou i ten tunel, když už jsme u toho. A to zase bude teda, to bude cenově náročný. No 860 000. 863, 827, no tak ono je to asi vesměs jedno, kde to postavím. Ten tunel, ty tunely se budou se křížit, ano, to bude skvělý. Tak postavíme to teda také sem, doufám, že jsem teda neutratil teďko skoro milion, jen tak pro nic za nic. Doufám, že ne. No a teďkonc už to teda musíme tady takhle jenom napojit. Což bude určitě taky velice zajímavá věc. Tak co, dá se to tady tudy napojit? Takhle. Not enough space, cože? Co prosím? Jak not enough space? Kde tam není dost místa? Tady je naprosto, tady je všude dost místa. Not enough space. Jo, takže to musí být nějaká, aha, fajn. Takže tady musí být nějaká, jakási, nevím jak velká mezera, když chci dělat, jo, tohle to mi začíná štvat ty kole. Když chci dělat výhybku, tak to musí být jakás takás mezera, takže dobře. Tak, to ale, to myslím nestihnu, ne? To určitě nestihnu, to musím udělat určitě takhle, protože to určitě bych nestihl, teda ne jako nestihl, a že bych to nezvládl postavit přesně tam, kde jsem chtěl. A ano, takhle jsem to, takhle nějak přibližně, a teďkonc už to jenom napojit takhle sem. Tak, super. Takže máme teda tady takhle skvělou výhybku a ještě signalizační světla, které přijdou. Ten vlak jezdí takhle, takže ten bude muset mít značku takhle tady a když pojede odsud, tak takhle tady. A to samý, počkej, ještě radši i z druhé strany tady, protože nevím přesně, jak to tady pak funguje.
Ne, to je blbost. Ten je tady k ničemu, tenhle ten. Pak to musí být teda... Ne, to jsem určitě jsem nechtěl tohle. Pak to musí být teda takhle... Tady. Vepředu. Tak. Protože by se věděl, jestli může jet nebo ne. Tak. No to samý teda udělám také z druhé strany. Ty tunely tady, to je panečku vyřešený. To je dráha, to vypadá úplně krásně. Doufám, že se to brzo vyplatí taky. A tady to teda bude následujícím způsobem, takže tady to bude takhle. A zase takhle a takhle. Jo, super. Takže vlak pojede tudy. Tady to musí, jo, dobře. Tak a tady je nějaký. Je tam nastavená ta dráha? Není, ale to se tam asi nastaví automaticky, pak ne? Asi jo. Tak, teď ten vlak tam, mám ještě jeden stojí tady v depu, že jo, jestli se pamatuju správně, ano. Takže musíme počkat, až tenhle ten vlak dojede do Wyvernhoe. A v momentě, kdy dojede do Wyvernhoe, tak my vypustíme tenhle ten vlak, který je už, myslím, že počkat, máme jeden, to je druhý, třetí, čtvrtý, pátý vlak. Pátý, šestý vlak, asi jo, uvidíme. A teď mám celkem dost peněz, takže si myslím, že bych i mohl udělat tu spojnici konečně Hornsey Beamins, ne Hornsey, Bolsover, tak on se jmenuje to město. To je taky strašný jméno. Tak šup, dělej, nemáme tady na tebe celý den. Tak autosave už rok 1890, což je super. A tak já si myslím, že teď je ta pravá chvíle, kdy ho můžeme teda vypustit do akce, náš druhý vlak. Ano, dva vlaky se tady směly, a škoda, že jsem to neviděl. Tak a tady nám jezdí dva vlaky, tady na té lince. Tady máme jeden a tady máme druhý. Jo, jezdí tu dva, super. Takže tenhle ten se pak tady zastaví někde, doufám, že to teda funguje. Mělo by to fungovat. A kde pak seš? Hej, ano, už nám tady jede naše úžasná lokomotiva typu G53 Prussian. Tak, ty se tady zastavíš. Ano. Já to teda teď takhle můžu krásně vidět, jak tady teď ty dva vlaky pojedou. A vy to uvidíte taky. Tak. Wow, panečku, to je krása. Takovýhle nádherný scenérie. No jak jsem tady říkal, tak můžeme udělat tady ty trati. Ovšem teď mě tady napadá, že bych mohl udělat i z Beaminstru. Tady mi žádná trať nevede. Takže bych mohl udělat, když to asi ne, to bych zase to nádraží musel zbořit, co? A to už mi asi nevyjde. Bo jo? Vehicle road should be, no dobrý, to ještě vydrží. Nebo to mi asi nevyjde, tak já to zkusím. Tak máme 6 milionů, tohle to bude stát 3,6 tisíc. To je v pohodě. Tak a teď sem dám tu zastávku a dám ji sem, tentokrát už se třema kolejema. Tak prosím, ať mi to vyjde. Jo, super. Takže máme tady teď konc tři koleje, což znamená, že tady to ještě taky musíme napojit, to nevím, jestli nám vyjde nebo ne. Ale to vypadá, že nám asi moc nevyjde. A tady... Tady nám to vyjde také k tomu, ale už ne do výhybky. Sakra. Tak moment, tak já odstraním to depo, že to stejně teď konc nepotřebný. A tady to trošičku takhle protáhnu, mám tam tomu rovinku, tak, aby se tady sem mohla napojit i tato trať. Ano, super. Wow, tady to fakt začíná taky vypadat jako už dost velký nádraží. Tak a dáme sem teda to depo zpátky, to tady jenom bude 20 000, no v pohodě. A odtud teda povede dráha do Bolsoveru, což teda jednoduše znamená, že povedeme trať takhle odsud, když zatočíme ji, co nejvíc to půjde. Tak a máme vůbec Bolsoveru, no to jsem trošičku přestřel, no tak to nějak zatočíme ještě jinak. Máme vůbec v Bolsoveru nádraží? Já myslím, že ne. Že nemáme v Bolsoveru nádraží, tak to je chyba. Takže první věc, co teda, tak postavíme do Bolsoveru nádraží a minimálně musí mít teda dvě koleje, protože vlaky tam pojedou ze dvou různých směrů. A dal bych ho asi takhle... No, to ne, také do kopce, to by stálo strašně moc peněz.
Už takhle to stojí 120 tisíc, což je no, dost. Asi, no tady to nikam nejde, tady to nikam nepasuje. Takhle sem možná, ale to by se sem pak z toho Beaminstru zase špatně napojovalo. Takhle tady, ale to by to muselo tady přes všechny ty silnice, to ne. Já to dám takhle sem. Tak, super. Sice teda taky je tady trošičku ve skále, ale tak, co už se teď už s tím nic nenaděláme. Tak, a tady nemůže, ano, opět, takže zrušíme tuhle tu silnici. A teď už sem ta trať bude moci, že jo? Samozřejmě. A postavíme ji teda rovně. Nebo níž? Ne, rovně. No takhle. To by mohlo stačit. A dostavím sem teda k tomu tu cestu. Teda ještě, tady to je, tohle to myslím je, ta cesta, že jo? Tak pojedeme nížko. Ne, tu cestu k tomu prostě nepostavím. Takže uděláme asi zase most, i když nevím, jestli tady u té cesty jde most, takže tam dám jenom tuhle tu jednoduchou. Tak a pojedeme nahoru, směrem. Tak. Pořádně nahoru. No a už teda most, ale zkonspirujeme takhle rovně. Ano a most dáme třeba takovejhle, proč ne. A tady to teda zase na to napojíme dolů. Doufám, že se mi to napojí teda. Tak co nejníž, jo. Super. Takže máme tady další takovýhle krásný most přes řeku Kwai. A můžeme pokračovat teda v epické stavbě. Mám to doufám poštěný? Ne, nemám. Epická chyba. Budeme pokračovat v mojí úžasné super stavbě týhletý dráhy, která pojede z Bolsouru až do Beaminstru. Všem pojede teda kapku jinak, než jsem si to plánoval. A tady bude muset přes tyhle ty všechny. Jo, dobrý. Dobrý. Ta cesta se na to napojila. Poprvé, co jsem to nějak takhle zažil, ale teď jsem začal stavět od někud vodinu, než z konce kolejí. Tak, super. A kde pak já jsem tady začal s tím, tady jsem začal. Takže opět zase co největší rychlost, zatáčka 120, jasný, proč ne. A teď už to bude vlastně jenom rovně, ne? Vesměs. Víceméně. Víceméně rovně, 120, si se tady zničím pár pěkných políček, ale tak co už člověk nadělá, ne, to musí jít, určitě to musí jít dolů. Co už člověk nadělá, v dnešní době si někdo musí najít i jinou obživu, než jsou jenom pole, protože žijeme v moderní době. A napojí se mi to? No ano, super. Takže máme i funkční trať z Beaminstru do Bolsouru a ještě tady teda udělám takovou výhybku, protože ta je taky velice podstatná z toho jednoduchého důvodu, aby se nám tady mohlo míjet víc vlaků, konkrétně teda dva vlaky. Tak a zase to značení, který nikdy netuším, jak funguje, ale prostě ho jsem vždycky tak namátku někam hodím. Takže takhle, takhle a to samý, oh. Jo, zase, takže Lo Obesan začínají dosluhovat, ale tak já nevím, jaký jiný bych tam měl dát, že bych je jako měl znova celý prodat, ale tak to se mi asi silně nevyplatí, co? 4,90, no, uvidíme. Tak a nakoupíme teda další vaky, zatím budou stačit se dva, no jasný. Když tam žádný vlak nemám, tak budu nakupovat. O, hele, počkej, máme novou lokomotivu, to jsem si ani nevšiml. Počkej, to se mi možná na konci minulýho dílu, ono už je to taky týden, co jsem ten nahrával, takže už si to moc nepamatuju. A tato síla 290, wow, tak sice není tak rychlá, ale má ohromnou sílu. Takže a je i levnější. A vydrží 30 let, tato vydrží. No, tak dobrý. Takže koupíme teda tuhle, určitě. A k ní koupíme. Tak kolik? 1, 2, 3, 4. Já si myslím, že 4 budou stačit. A pošleme ji teda na. Jo, já jsem tu linku ještě neudělal. Aha, no tak to bude tím. No a tuhle tu soupravu teda můžeme zavřít a tuhle tu soupravu teda naklonujeme. Tak a máme dvě. A teď teda vytvoříme trať a vytvoříme novou, která se bude jmenovat. Moment, tohle toto je
Beaminster, a ne Beaminster, ano, tak je to správně. Beaminster a to je Bolsover, myslím, že se to takhle píše. A pojede to teda odsud, jo, moment, já jsem to ještě neodentroval. A pojede teda odsud a pojede sem, takhle. Do Bolsoveru, ano, super. Tak a dáme teda nastavení linky a Beaminster Bolsover. Tak můžeš vyrazit, co počkám moment, ještě se podívám, co prodělává. Beaminster Bus, jasný, tyhle ty Beaminster Wagon, protože tam nikdo nejezdí, tak proto to prodělává. A pak Hornsey Beaminster taky prodělávají. Zajímavý. A Hornsey Bus a Hornsey tram, jasný. No moc výdělečný teda nejsem. A jak pak si stojíme tak jako všeobecně? Tak všeobecně jako celkem proděláváme. Máme dva výděleční roky, dva prodělečné roky, takže doufám, že budou zase dva výděleční teď konc. Protože nemůžu takhle dál ztrácet peníze, fakt ne. Ale tak to nevadí. Čekáte je vůbec někdo na tu Hornsey Beaminster? Beaminster Wivenhoe. Ještě oni neví o tom Bolsoveru totiž, protože to se prostě, já nevím, tady se to šíří nějak divně ty zprávy, ale prostě tady je druhý nástupiště, ale oni, ne, já o tom nevím, vlastně to nástupiště tady neexistuje vlastně. Takže tak, no tak to nevadí. Ještě teda, co musím udělat, je přidat jeden semafor takhle sem, protože tak já nevím, jestli je to jako čistě jenom formalitka nebo tak, ale prostě ho sem přidám, aby ty vlaky, které když tak pojedou směrem do depa, tak aby se případně nesrazily tady s nějakým, který pojede do toho depa taky, tady z té koleje, a ještě takhle bych to dal. Tak, no to už teda je pěkný nádražíčko celkem, si myslím. A počká, už tam dojel? Ne, ještě pořád jede. Ještě pořád jede, což znamená, že mu dáme teda i tomu druhýmu, ne? Teď tam právě dojel, ano, takže on tam právě teď dojel a my už vypouštíme tady druhý vlak, teda je jenom čtyřma vagonama, protože jich zatím víc nepotřebujeme. Je to taková ta jízda, kde se prostě otevřou, zavřou, nikoho to neveze. Tak. Co se dá dělat? Nevadí. Docela bych byl rád, kdyby se nám teďkonc vynalezlo další auto, nějaký nový, protože to by mi doopravdy pomohlo. A tady jsem říkal, že sem udělám tu silnici nějakým způsobem a ještě jsem ji tam neudělal, co? Což je teda ode mě velký prohřešek, takže ji tam uděláme jakým s takým způsobem. Co půjde to? 43, no já teda nevím, jestli zrovna bych měl zvelebovat město, když... Op, co pak se to stalo? Proč pak se mi to ta dráha dala pryč? Nepochopím. Tak, ale prostě vylepšujeme město. Tak a teď se může nastěhovat lidí, kolik chce. A dáme jim sem ještě takhle. A dáme jim to sem ještě tady to takhle protáhneme. Tak, no podívejte se, máte tady rozhodně novou čtvrť a nemůžete si stěžovat na to, že nemáte kde bydlet, protože tady je kde bydlet. Doopravdy je. Tak jezdím tady naše tramvaje, který bych měl asi taky už přehodit. Protože je to ten starý typ, Autosave 1892, opět se nám nic nevynalezlo, jaká to škoda. A počkej, mě tady nevydělává jedna tramvaj a já teď nevím jaká. Wivenhoe Package už taky nevydělává. Vesměs proděláváme, takže drží to na dlouho, no hlavně exbrická uhelná, to drží nad vodou snad úplně nejvíc, to je skvělý, jsem doopravdy pyšný na tu linku. A kde pak jsou ty nový tramvaje? Tady jsou ty starý, tady jsou ty nový. Ta celkem vydělává Wivenhoe Tram. A Wivenhoe Package teď i nově, a Wivenhoe Oil, tak to je úplně jasná a vydělává to i Ditko Wivenhoe, přestože má čekací dobu 12 minut, celkem vydělává, což mi připomíná, že se podívám, jak to vlastně tady vypadá, 27 čekajících lidí do Ditko Wivenhoe, profesionální, tady to teda zatím ještě nikdo osidlovat nezačal, což je podle mě celkem zklamání, ale tak co se dá dělat, kolik to bude stát, 36, no tak to si klidně zbořím, protože sem napojím takhle novou, a on je tam kolize, tak kolik bude stát ta druhá, taky 360, ne, Ježíši Kriste, ne, už se tam, hned se tam začaly stavět, ne, co to prostě je, tak a dáme sem novou dráhu takhle, dáme ji takhle, no tak, funguj, buď poslušná,
Jaký terrain alignment collision zase? Teď to tady funguje. Tak. No. A vy si stěžujete na to, že to tady nefunguje. Přitom to tady krásně funguje. A já jsem říkal, že chci spojit ty dvě nádraží, no tak to už asi neudělám. Protože tady vážně na to nikde není prostor. To bych to musel ty koleje víst takhle. No, prostor by na to... Tady určitě ne, tady bych ty koleje rozhodně neměl kudy víst. Bych pak musel víst také strašně složitě přes tuhle, tady všude a... No, asi ne, asi to za to nestojí. No nevadí, tak jdeme dál. Mělám 400 tisíc. A je zajímavý, že prodělávají vždycky vlaky. Jo, tak tenhle ten vlak, ten je jasný, že bude prodělat, protože jsme ho teď zavedli, ale tenhle ten Beamister Ivanhoe, ten jsme, to už je celkem dlouho, co jsem ho zavedl a jako ten prodělává taky. Takže bych ho prostě prodal. Asi to udělám. 894, ten prodělává nejvíc. A pak ještě Hornsey Beamister. Když ten už tak moc ne. Ale tenhle ten Beamister Ivanhoe, ten prodělává teda ultimátně. Tak já ji zruším. Teď tu linku momentálně teda nepotřebujeme, tak ji zruším a smažu. Vlaky teda prodám. A ono to bude asi dobře. A to je ale ta Beamister Ivanhoe, že jo? To je zrovna tahle ta trajce, kterou jsem se tady tolik stavil. A měl jsem ji tak strašně rád a ona zrovna... Ty tady stojíš, proč, prosím tě? Proč pak ty tady stojíš, co pak nemůžeš jet třeba? Ono to bylo možná s tím důvodem, že... Ano. Měli bysme ho. Proč pak to nemělo tady okolo? O, to nevadí, tak to. Potom. Všechno se zvládne, všechno se stihne udělat. Produkce 8. Tady ten olej jsem taky říkal, že tam něco dám, ale... Já si myslím... Use upgrade, no upgrade schedule. Já si myslím, že to zatím bude chvíličku čekat. Ovšem tady... Co pak detaily? Můžu... Try to ship more goods. Potential... Vlastně 40, takže... Takže co já musím přesně udělat? Já nevím, jak tohle to funguje tady. Produkce 28, no upgrade schedule. Tady jich čeká 8 na Ivanhoe Oil. Já už se fakt těším, až budu mít nákladňáky. Minimálně prostě ten nákladňák, co přijde hned tady potom. Sice to vypadá prostě jako kočár, jako tenhle kočár jako bez koní, ale uveze to o dvě komodity víc a myslím, že to jede snad i dvakrát tak rychlejš. Takže to určitě udělám. No hele, a vidíte, zrušil jsem naši prodělečnou linku a hned tak už vyděláváme. Potom tyhle ty vlaky 300 000, 300 000, no pane jo, zažíváme zlaté časy, teda musím říct, rok 1893 za námi, Bolsover, co zaved jsem v Bolsoveru vůbec něco, myslím, že snad jenom tohle Obesan, že tam jezdí Obesan. Takže bych udělal i tramvajovou dopravu, jak vůbec mám tady linku, dám si jenom visible only. Tak, linku mám, jasný, to mám tuhletu, ale tu teď nechci, já ji mám, kudy pak to jezdí, tak je tady dole, tudy také, jo, jasný. Tak kam bych pak mohl naplánovat ty tramvaje? Bych tady udělal jenom prostě takový maličký tramvajový okruh, to asi udělám. Jenom malý tramvajový okruh, ale už tady čekají lidi 4. Super. Tady čekají 4 lidi, moment, kde pak se nám zdržel tenhle ten vlak? Jo, já jsem to postavil moc blízko. Haha, já jsem to postavil moc blízko, tuhletu věc. To ji budu muset, minimálně ji budu muset prodloužit. Takže začne mi prodlužovat asi zrovna odsud, jako zrovna tady jsou takový, no, ale začne mi prodlužovat. Tak, ne, tady je kolize, už stavím, teď stavím od konce, ano, správně. Tak, a bude mi to, uzná mi to, teď konc. Kudy to sakra staví tu kolej? Já to budu muset stavit po menších kouskách. Tak. Konec zase takhle tudy. Až takhle sem. Tak, teď to stopnem. Teď zboříme tuhle tu příšernou věc. A tuhle taky. A znova to naplánujeme. Tak, tady rovně. Ano. A takhle tady. Ano. Zboříme tady tyhle ty dvě věci, protože ty jsou tady takové úplně k ničemu. A dáme je takhle směrem sem. Ne směrem, dáme je přesně takhle tady. A to tím způsobem, že zase jedna tady a moment,
Tak pak jsem jim postavil tuhle. Jsem postavil takhle sem, takže jedna bude takhle. Tak, tady. Výborně, už to funguje. Všechno je skvělý, všechno se nám daří. Lidé teda, bohužel tvrdohlaví lidé z Beaminstru a z Wyvernhold tam nechtěli jezdit, takže doufám, že lidé z Bolsoveru a nebudou tak tvrdohlaví a že lidi z Beaminstru už budou méně tvrdohlaví a že budou chtít jezdit z Beaminstru do Bolsoveru, protože tam je takových pracovních příležitostí, no kdo by to čekal. Kolik pak vezeš lidí? 5. No na začátek to není špatný, už to vypadá, že se to začíná. Dobře vyplácet se to vůbec nezačíná, ale to tady jsou samý prodělečné linky. Ach jo. No to nevadí, já myslím, že tady jsem těch vozidel dal asi trošku hodně, ne? Asi jsem jich tam dal moc. Nebo já nevím. Ale každopádně v Bolsoveru si postavíme tramvaj, protože taková pěkná tramvaj, to je něco, co Bolsover už strašně dlouho potřeboval. A bude to jezdit, tramvaj teda bude jezdit až k nádraží, ta by měla, co si budeme nalhávat, to by doopravdy měla jezdit až k nádraží. Další autosave a zase se nám nic nevynalezlo. Já se z toho picnu. Tak a teďkonc tady u nádraží postavíme no, tuhle tu velkou. Tahle ta velká je asi zatím zbytečná, ale tuhle tu bychom tady mohli postavit. Takovouhle zastávku. No, bychom ji, vejde se takhle sem někam? Ne, sem se nevejde, ale vejde se naproti, což je pěkný. Takže dáme ji takhle naproti a povedeme od toho takhle sem koleje. A povedou tudy. Tady je teda depo, ale myslím si, že to je jenom to dopravní depo, že jo. Tam tudy nemůže nic jezdit. No dobře, a teďkon teda pojede ta tramvaj. Tady se teda otočí, pojede takhle tudy. Pojede sem tady přes tu velkou křižovatku, to je důležitý dopravní uzel. A pojede teda tudy. A střihne si to. Tady si to udělá takový maličký okruh. No tak, prostě tam nechceš postavit. Tady si udělá takový maličký okruh a vezme to směrem takhle sem. Tady jsem to ještě zapomněl postavit. A tady to teda zatočí. Takhle sem, horem. A pojede zpátky. Tak. No to si myslím, že je pěkný. Je hezký okruh. No a teda zastávky teď. Takže jednu už máme. A pak sem dáme teda tuhletu. A tu dáme hned naproti asi. Takhle tady. Moment, jako já nevím zase jakým. Já nevím, jak tramvaj jezdí. Jak tady jezdí auta? Auta jezdí tudy, jasný. Takže tramvaj taky jezdí. Takhle tady tudy. Takže tady už je zastávka, takže bude stavět teda takhle tady. Tak, tady. Takže pojede tudy. Tady musí být. Tady taky musí být zastávka. Určitě. Pak taky tuhle tu zastávku taky nemůžeme použít, takže musí být jedna. Ona vlastně je tady, takže tuhle tu klidně můžeme použít, pak pojedu tady po těch kolejích, takhle tady tudy, takže tuhle zastávku taky můžeme použít. A prostě jsou dvě zastávky hned takhle těsně vedle sebe? To nevím. A tak proč ne, když to funguje, tak to funguje. A tady dlouho není zastávka, takže ji postavíme takhle sem. Super. Takže dáme si teda novou linku a tato, ta bude teda Bolsover Tram. Tak. A přidáme si teda, tato zastávka bude, já teda ještě kde postavím to depo, ale to depo to postavím asi takhle někde tady, asi vedle tady toho druhého depa asi ho postavím, nebo že bych ho postavil pak někde tady, někde úplně pryč. Zajímavý, nevím teďkonc, nevím. No každopádně tak. Označíme si to teda, pojede teda takhle, tudy, pak pojede tudy, směrem takhle tady přes tu hlavní třídu, tudy, pak to, o hele, máme vymyslet, o, co pak to je, Landaurer, moment, co pak ty jsi zač, no, tak to se pak podívám, ono mi to neuteče, kudy jsem pak říkal, že to pojede, takhle tady tudy okolo, tady není žádná zastávka, A tak tu tam pak musím přidat, tak pojede, no vlastně ne, to musím přidat už rovnou teď, protože pak bych na to zase určitě zapomněl, vůbec, znáte mě. Tak,
Takže pojede teda, ne, ne na Think Later, no tak pojede tudy, ano, a vrhne se přes tuhletu zastávku ji nedáme, ta bude jenom pro to Lobe San. Pojede pak tudy, tady je další zastávka, ano, 8. 9. A zpátky takhle sem. Jop. No tak já si myslím, že tohle to funguje. A jo, tohle funguje. Skvěle. Tak. Nebo tu poslední dám pryč, protože tu tam nepotřebuju. To bude stačit jedna tato. A tady na tu dám druhou linku té tramvaje. Ano, to bude taky skvělé. Budou tady dvě tramvaje, ale to až město bude trošičku větší. Tak, máme Bolsover tram. Teď musíme nakoupit to depo, moment, který je vlastně tady. Tak, tramvajový depo. A tramvajový depo, kam pak ho můžeme dát? Sem ho dát také nemůžeme, sem také taky nikam nejde. Ani takhle sem. 4 miliony. A tak to bych mohl ubourat tady něco naproti tomu, co pak tady naproti tomu. Tady nic zajímavého tam určitě není. 260, no, to je v pohodě. 260, 250. No, nic, co by mě nějak extra zabolelo u srdce. Tak super, máme tady tramvajový depo a pustíme to teda dál. A nakoupíme tramvaje. A nakoupíme tuhletu a dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6 si myslím, že by mohlo stačit. A všem nastavíme linku Bolsover tram, tak a oni můžou začít teda jezdit. Já si musím odklikat. A oni začali jezdit takhle směrem sem. Což teda nevím proč, ale no, tak uvidíme. Tak ty tady budeš otevřená a počkej dokavať. Oni čekají dokavať nedojedou do další zastávky, nebo si, ne, oni si prostě jen tak nechají si interval, jo. Svůj vlastní. Dobře. Nebudu se jim do toho montovat, jestli jim to funguje, tak jim to funguje, proč ne. Tady bych mohl ještě napojit tu silnici, když to tady také vidím, jak ta silnice je tady taková neukončená, taková smutná, ale dám ji širší. Ano. A tu silnici, tuhle tu zupgraduju. Tuhle tu určitě. Tak. A ještě jsem. Super. Fajn, takže to vypadá hodně dobře. Města už se nám pomaličku začínají rozrůstat a začínají se nám rýsovat. A já se tady teď podívám, co za... Počkej moment, není to náhodou náhrada... Jo, Landaurer. Kolik pak uveze? 8 a tohleto 6, takže fajn, takže máme tady někde tuhletu, kolik bych tady, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jich tu je. Takže teda prodáme a tady těch nakoupíme 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi jo. Jo, máme nákladní vozidlo, ano, skvěle. Taky použiju. Dáme jich 6. A nenakoupil jsem to, doufám. Ne, nenakoupil, dobrý. A nastavíme jim linku, ne Bolsover tram, ale Bolsover bus. Tak, skvěle. Takže tyhle ty obě sám budou jezdit zpátky a tady teď už máme nový, moderní kočáry, takovýhle. Ha, pěkný. No a tady už se nám teda točí takhle tramvaje. Taky krása pohledět, no. Úžasný. A ano, všichni ty jdou, ano, běžte tam, ano. Kolik pak je tam, to tam ale přišlo hodně lidí teďkonc. Kolik je tam teďkonc lidí? No tak já se tam chci podívat. Nic tam nečeká, 4, 5, 6, 7, 8 pasažérů. 7 pasažérů, no nic. Takže jdeme teda teďkonc přestavět ty vlaky. Já teď nevím, který ono to bylo. Myslím, že to bylo tohleto. 50 z 56... Detaily 29, jo, to je určitě ono. Fajn, takže pošleme ho teda zpátky. To je která? To je Didcot Hornsey. Ano, naše vlastně úplně první dráha. Tak, pošleme je teda zpátky do depa, obě dvě. Unable, nevadí. Aspoň to jedno. A nakoupíme teda novou mašinu, která, já si myslím, že to může být, že můžeme nechat tuhle. A ty vagóny, tam se jich vejde 11, ono jich veze 50, že 1, 2, 3, 4, 5 si myslím, že bude stačit. A naklonujeme teda, tak, jestli už máme teď konc, wow, máme hodně málo peněz, to je vlastně, to se nedá říct, jenom, že máme málo peněz, nemůžeme mít hodně málo peněz. Jo, neboj, už se tady na tom pracuje. Tak, a
teď teda nastavíme tyhle ty jedný, Ditko Hornzy, a ta druhá je, to je tato, a tu teda taky prodáme, poslat do depa, tak. No a tato linka teda pořád vydělává, pořád musí vydělávat, Ditko Twyvenhoe teda taky musíme znova nakoupit, vybavit, ale to udělám, až budu mít trošičku víc peněz. Ono to ještě chviličku počká, ono zase, když to bude třeba mít 3 roky přes tu službu, tak to zase nebude zase takový problém. A natáčíme 35 minut, což je pohoda. A takže ještě nějakých 10 minutek bych to tak viděl. Ale ty máš s velkou námahou a s velkými obtížemi se tato lokomotiva vůbec plahočí do toho kopce. A ještě, tady jsou ještě starý vagóny. Teď konci, doufám, že si teda bolsoverští užívají jízdu v nových vagónech. Pevně doufám, pevně v to věřím. No a ty už seš teda v tom depu taky? Vypadá to, že jo. Taky dáme Ditko Hornzy. Super. Autosave 1897. Dotáhneme to do roku 1900, si myslím. To bude takový dobrý. Tady teda nic není. A jo, jasný, až tenhle ten vlak tam přijede, tak teprve potom ten druhý z toho vyjede. Stejně jak se do takového maličkého depa může vyjít vlak s takovým ohromným množstvím vagónů. O, hele, a už hned vyjíždí další. To je paráda. Tak a tenhle ten musí, ten teď konc prodáme. Tak super, 206 tisíc, no to nebylo špatný. Nebylo to ale ani nejlepší, ale nebylo to ani nejhorší. Tak, nastávají velké změny. Tady to, tebe, bohužel, až je všechny dropneš, tak půjdeš do depa. No já vím, že nebudeš pak schopná najít cestu zpátky, ale tak, a běž, ano, teďkonc nemůže najít cestu zpátky do depa. Takže dáme si overview a tady pak dám, aby se zastavila, až bude nějak tak přiměřeně blízko. Tak, stop, reverse a go to depo. Tak, a musím dát ještě running. No a tady teda nakoupíme prostě jenom tyhle ty vagóny, nový vagóny, jinak nic jiného. A takže vlastně, tak to prodáme všechno. A jedna lokomotiva a 1, 2, 3, 4, kolik jich tam je? Nevisible only, dáme si all. Ditko to je 5 jich tam je a já jsem dal teda 4, takže ještě jednoho. Tak, super, set line. Ditko Twyvenhoe a můžeš vyrazit. No jen se na to podívejte, jaká to krása. Kolik pak tady čeká lidí? 9. Hele, tak víš co, tak místo toho, aby si tady neplácala peníze, tak tě zastavíme. Tak. Obrátíme. Jseš obrácená? Ano, seš. A můžeš vyrazit. Aby si nabrala aspoň těch 9 lidí, když už teda nic. Tak, podívejte se na to, to je krása. No jako naše železniční imperium už jako fakt začíná vypadat jako železniční imperium. Mám tady vůbec nějaký, jo, tady nic nečeká, já teda do X-Bridge vlastně, ano, tam jsem zapomněl. X-Bridge tady určitě, sem teda musíme nakoupit rozhodně nějaký nový tyhle ty, no honem, jak jsem říká, tady ty Railroad Vehicles. DMG Kanstadt LKV uveze 6 těchto těch věcí, tady to toho uveze jenom 4, rychlost 15 a rychlost 25. Takže je jasný, že teď, když my jich tam máme, kolik máme na X-Bridge uhelný, dáme si zase jenom Visible Only, máme X-Bridge Iron, ale tam jich máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máme jich 7, což znamená 7x4 je 28. Děleno 6 je 28 děleno 6 je 4, je 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nastavíme X-Bridge železna. Tak a můžete vyrazit. Fiu, jak vyrazili. To je rychlost, panečku. No, autosave, ano, 1898. A na tý druhý, která se jmenuje X-Bridge uhelná, tam jich je myslím 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Je jich tam dost. Tak je taky všechny je prodáme. A dáme jich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 krát 6 je 48.
54. Tak a nastavíme jim teda X-blízká uhelná. Super. Takže tyhle ty teda vyjeli. To je rychlost, pojďte se na to. A je to první nákladní auto na světě. Tohle, jak říkám, vypadá to prostě jako kočár, akorát prostě bez koní. Ale tak to všechny auta v této době. A jo, já si teda myslím, že tímhle tím způsobem nějakým by to teda mohlo fungovat. Ano, X-blízká uhelná je už dalších 8. A produkce 42. Počkej moment, line usage, yes. Ano, tak to bych řekl, že je tam line usage. No a měli bychom asi upgradeovat i ty cesty, že jo? Tak, můžu upgradeovat tuto cestu na tuhle? Můžu, ale... tohle ta cesta, to je prostě jenom, nebo já nevím, jako jestli to má nějaký vliv, že když tam prostě dám takhle tuhle tu obří cestu, jako jestli tam prostě, jestli budou cestovat líp. Asi nebudou, ne? Prostě nebude jezdit to líp, prostě bude jezdit furt stejně. Takže to je podle mě, že to celkem zbytečný teďkonc v tuhle dobu, tenhle moment. No a tady teďkonc teda budou jezdit tyhle ty úžasné přístroje. To nejsou přístroje, jsou auta. Teda kočáry spíš. A tenhle ten se celkem brodí v tom bahně. To je takový, nevím jestli je to bulk, asi je to bulk, ale vidíte, že ten je prostě po půlky kola je zabořený dovnitř. Do té dráhy, což by se asi stávat nemělo, ale tak, no, to už nevadí. Koho to vůbec zajímá, tohleto vůbec nikoho. X-Bridge je teda čistě asi jenom průmyslové, nebo ne, asi X-Bridge je čistě průmyslové město. Ježišmarja, co se mi to tady vytvořilo, vůbec, to jsem nechtěl nic takového vytvořit. Tak a teďkonc už jenom rovně. Not enough space, no to mi ani neříkej. S takovouhle hláškou, prosím, sem ani jako nechoďte vůbec na mě. Protože pak začínám být silně nervózní a nervní. Tak a my jsme si slíbili, no zatím teda máme málo peněz, takže asi ne, ale slíbili jsme si, myslím, pak něco o tom, že uděláme dráhu konkrétně z, pak se jmenuje to myslím, Hornsey, ano, z Hornsey tady do Bolsoveru, ale to stojí nějakých asi kolik, 5. Co pak prodělává? Prodělává, ano, tohleto Hornsey Beaminster, to bych od tebe doopravdy nečekal. A pak Hornsey Tram a Hornsey Bus. Ty věci dám prostě pryč, protože ty snad nevydělávali vůbec nikdy, tak ty linky prostě zruším. Nechtějí tam, tak je tam mít nebudou. No a jinak to ještě, pozor, Didcot Hornsey 1,61 milionu, jo. No wow, tak to bylo teda něco. Didcot Wyvernhoe 11 minut, ano, to teďkonc bude prodělávat, ale jenom teďkonc, pak už ne. Beaminster Bolsover vydělává celkem dost, bych rozhodně nečekal od lidí. A Beaminster Bus, tak moment, počkáme. Takže Beaminster rozhodně autobusový, Beaminster jako naše autobusová velmoc, tak tady to nakoupíme 1, 2, 3, 4, 5, 6, to si myslím, že bude stačit. Intervaly tak akorát a nastavíme tomu linku Beaminsterský autobus. Ne, to jsem nechtěl. To jsem rozhodně nechtěl tohle. Chtěl jsem v Beaminsterském autobusu prodat všecko. A teďkonc tady těm všem dát Beaminster bus. No a můžete jezdit. Jich teda, počkej, já jsem jich koupil jenom 5, co? Ne, 6. Asi nebude stačit, protože těch obesán, těch tady bylo celkem dost, těch tady bylo myslím 10. Aha, no to nevadí. Čím s menší frekvencí ty autobusy budou jezdit, tak tím víc lidí bude čekat na zastávkách a tím víc peněz bude pro nás, samozřejmě. Takže tahle ta linka, co jsem si teď nově všimnul, tak začala prodělávat. A už zase ne. No, je to takový, že to má asi svoji vlastní hlavu. Ale je to pěkný. Vydělává, vydělává. A je silně profitabilní, jak si můžete všimnout tady nahoře. No a tohleto to už je to zase 3/4 hodinka, takže já si myslím, že za tenhle ten díl jsme toho stihli celkem dost. Jednak jsme vyměnili vlastně vesměs skoro všechny nové vlaky. Jednak jsme pak tady postavili jsme tady z Brusu novou dráhu, z Bolsoveru do Beaminsteru, zrušili jsme pár drah.
No, takže já si myslím, že tohle to byl velice úspěšný díl. A pokud se vám líbil, tak určitě nesmíte dát like. Pokud se vám nelíbil, tak dejte dislike, napište, co se vám nelíbilo. A případně se bych měl zlepšit do budoucna a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj.